Ahoj, vítejte u dalšího Ela a El videa. Protože se nám náš pobyt na Novém Zélandu pomalu, ale jistě chýlí ke konci a za tu dobu, co jsme tady, jsme načerpali spoustu zkušeností, tak jsme se rozhodli, že se s vámi o ně podělíme. Máme pro vás nachystanou celou sérii informačních videí, kterou vám postupně ukážeme. Dneska začneme prvním videem, a to o Novém Zélandu a programu Working Holiday. Tak pojďme na to. Jdeme na to. Nový Zéland, neboli Aotearoa, a.k.a. země dlouhého bílého mraku, je domovem milionů ovcí, rozlehlých vinic a taky pána prstenů. Nový Zéland se skládá ze dvou ostrovů, severního a jižního. Oba dva ostrovy se nachází na jižní polokouli, Tichém oceánu a nejbližší pevninou je Austrálie. Tohle novozélandská vlajka, hlavním městem je Wellington, platí se tady novozélandským dolarem a národním symbolem je kiwi podobách, anebo taky kapradina. Samozřejmě tady všichni fandí All Blacks a nejen o vánočních svátcích celé rodiny najdete na plážích, kde dělají tradiční barbecue. Každý správný Novozélanďan je buď rybář, lovec, anebo farmář. Dost věcí je tu jinak než u nás v Česku. Jezdíš tady vlevo na silnici. O Vánocích je tady letní sezona v plném proudu. Při nákupu alkoholu musíte mít pas, a i když jste starší 25 let a mají tady pořád dva kohoutky. A bacha, vír se točí na opačnou stranu. Angličtina je tady hodně jiná, než jsme se ji učili. But with Schaefer's Dixieland, my dick stays a nice golden brown color. Who wouldn't want a golden dick? Na Novém Zélandu je přes 29 milionů ovcí. Teď pozor, na každého obyvatele náleží 7 ovcí. Kolik je na Novém Zélandu obyvatel? Správně. Většinu obyvatel tvoří potomci Evropanů. Ti tady ale nebyli první. První obyvatelé Nového Zélandu jsou Maurové, kteří sem dojeli na dřevěných kánoích z pacifických ostrovů a dnes tvoří menšinu. Mají svůj tradiční jazyk, své zvyky, tradiční tetování a své nepřátele zastrašovali bojovým tancem haka. A ta je dnes celosvětově známá díky rugbyovému týmu All Blacks, protože rugby je tady národním sportem. A teď si řekneme něco o Working Holiday vízech. Working Holiday víza jsou pro mladé lidi, kterým je od 18 do 35 let, chtějí na Novém Zélandu cestovat, pracovat nebo taky studovat. Každý rok v České republice bývá otvíraná vízová kvota, která má 1200 míst a pro Slovensko bývá otvíraná vízová kvota, která má jenom 100 míst. Pokud teda budete mít štěstí a na Nový Zéland se dostanete, budete tu moct strávit krásných 12 měsíců. A to se celkem vyplatí. K tomu, abyste mohli o Working Holiday vízum zažádat a měli šance ho dostat, tak musíte splňovat určité podmínky. Musíte mít mezi 18 až 35 lety. Nesmíte mít žádné děti. Musíte mít na účtu 4200 novozélandských dolarů. Musíš mít zpáteční letenku nebo finanční prostředky na její koupi. Musíte mít cestovní pojištění. A v minulých letech vám nebyla schválena žádost o Working Holiday vízum na Nový Zéland. A pokud byste pořád nevěděli, jestli přeletět celý svět a dorazit na Nový Zéland, tak tady máte pár důvodů, proč sem dojet a zažít dobrodružství. Je tady opravdu nádherně, všem doporučuji. Nic vás tady nebude rušit. Prácemi na farmách si pročistíte hlavu a zjistíte, co od života doopravdy chcete. Život v autě, který tady určitě zakusíte, je hodně parádní. Je to velký dobrodružství a hlavně pro páry. A krajina se tady mění tak rychle, že ani nestačíte zírat z okýnek vašeho auta. Taky tady mají vynikající víno. A je tady plno milých a pozitivních lidí, od kterých bychom si měli vzít příklad. A to je pro dnešek všechno. V příštím videu se podíváme, jak zažádat o Working Holiday víza a ukážeme si pár tipů a triků, jak si zvýšit šance, abyste vízum dostali. Těšíme se na to. A taky doporučujeme odebírat náš kanál pro více cestovatelských videí. A pokud máte kamarády, kteří se zajímají o Nový Zéland a o cestování, tak jim ukažte náš kanál. Třeba jim to pomůže. Mějte se pěkně. Čau. A to je pro dnešek všechno.